Toto video je sponzorováno Instagramem Drobnůstky od Katky. Dnešní ráno a dneska tady máme unboxing. No a dneska tady máme unboxing tady krásného Zion Smooth X. Bohužel je to placená spolupráce. Je to gimbal. Pokud nevíte, co je gimbal, je to něco jako selfie tyčka, která vlastně vyrovnává obraz, aby byl prostě jako rovnej. Takže já jsem se objednal tuhle krásu. Fakt jsem rád. Ježiš, já už se těším na záběry. Takže můžeme jít na tu krásnou část, kde rozbalíme teda tento kus. Jinak, kdybyste se ptali, kde jsem sehnal jsem na Datartu. Měli na něj slevu 53%. Tohle taky není placená spolupráce, bohužel. Takže jsem si ho koupil, koukal jsem na recenze, videorecenze, byly fakt skvělý. Má to vlastně dva motory, normálně, nebo motory, nevím, jestli bych to tak nazval, nevím, jak se to nazývá přesně, možná, že vám to zem prostřihnu. Prostě dva motory, které to vyrovnávají normální, ty jakoby dražší mývají tři. Ale já myslím, že nám budou stačit dva. Jinak pokud si myslíte, že tohle je moje první, jakoby to. Můj první gimbal to je. Používá se občas jako selfie-tyčka. Selfie-tyčku už mám, jakože už jsem měl. To jsem natáčel. A ježiš, tak jak se do toho dostaneme, tyjo, ale. Ježiš, to jak se otevírá. Jinak odkaz na ten Zion máte určitě v popisku, já myslím, že jsem to říkal. Vypadni. Ano, bože. Aha, máme tady první bedničku. První bednička. Co tady máme v bedničce? Bum. Tady krásný USB-C kablík, kterým se to nejspíš bude nabíjet. Nepotřebuji asi USB-C nabíječku. Máme jich doma fakt hodně. A tady... Co tady máme? Nějaká kartička. Zajímavý. Asi odkud to dováží, nebo... zajímavý. Myslím, že se nám to zaostřila, to je asi jako návod. Nevím, je tam čeština. Není. No ale co? Nepotřebujem. Tohle si možná nechám, tohle hezký. Ale nepotřebujeme návody. Návody se nikdy nepoužívají, jo, to si pište děti, tady máme věci, které jsou potřeba. A bedničku vyhodíme. A teď jde možná už na ten samotný gimbal. Oh yes. Já jsem teda doufala, že budu mít černý, ale vadí. Takže bedna, prázdná, můžeme dát pryč. Ta bedna se mi jako literárně líbí. Tady máme jenom nějaký jakože menší návodík, že se to propoje přes Bluetooth, tady že se zapíná. Já už to všechno vím, protože jsem si dělala ty videorecenze na všechny videorecenze ohledně vlastně Zionu skoro. Tady potom ta aplikace a edit, jasný. No to si potom přečteme, ale je to jako v čínštině, takže to můžeme si jako zahodit. Teď už tady máme. Ty on je to dost těžký. Počkej, co se s vámi podívám. To je na bednu, jestli tady někde ukazujou, kolik to váží. Nevím, nevidím to tady, nevadí. Ale... ty kokos. Jako chtěl jsem černý. Černý je hezčí. A teď jak vás to otevírá. Já to nechci rozbít. To je fakt tak hezký, že já to nechci rozbít. Já se fakt bojím. Hele. Tak. Aha. Jo. Máme to. Nice. To je nějaký upozornění, to asi potřebujeme. Tady, jak se to ovládá vlastně. Jako tady tohle přečíst, to umím, že jo, samozřejmě profesionál. Takže, abychom si ukázali, v čem to nás spočívá. Tady tohle je první motor. A tohle je druhý motor, nebo tady tohle je druhý motor vlastně. A ještě mývá jakože... On se bude vyrovnávat takhle, ale ne na výšku, jakoby, že když takhle za to,
tak bys to asi neměl, myslím, nevím, jestli to tak je. Ale tyjo, ten je fakt tak pěkný. Já tohle asi teda hodím na zem zatím. Tu krabici od něj si asi nechám, protože to je fakt hezký. To je fakt moc hezký. To byl tvrdý plas. Návod pryč. Takže, ježiš, to je fakt tak pěkný. Tohle můžem sloupnout. To mě to bolí jako záda u tohle nahrávání tohle videa. Já víte, dneska se to ještě zkusíme i, takže se máte určitě něco těšit. Tak. No máme to tady. Vidíte, už teď to vyrovnává. To ještě nemění. Jo, phone camera direction. Vypadá to velice zajímavé. Tady potom můžeme ovládat to, ale ještě se s ním budu muset nějak naučit jinak tady. Tyhle ty čtyři čárky jsou vlastně baterie, že kolik ještě zbývá. Mělo by to být podle mě na 5 hodin na používání, tady se to zapíná. To zkusíme zapnout. Aha, počkat, aha. Něco se děje. A něco se stalo. Asi už jedeme. Tak počkat, tak já to vypnu. Asi na to zkusíme přidělat nějak telefon, jako. Zkusím to nějak propojit. A víte co? Vy tady nebudete mít už tohle další část. My už jdeme rovnou něco zkusit natočit. Vítám vás ve Spálově, kam jsme zajeli na takový výlet, kde otestujeme tady ten gimbal, který už jsem měl opening. Jsme takhle tady. Tamhle je krásný hotel. A jdeme na takovou procházku, která by měla být 10 km. Jdeme do Semil a ze Semil zase zpátky. Takže jo, vyzkoušíme přitom tenhle gimbal a jdeme na to. Jsme z Libereckého kraje došli až na Moravu. Pak jsme si dali oběd, já jsem si dal pizzu capricciosu, no a šli jsme zpátky. Ano, máme tady druhý den z našeho víkendového vlogu. A jdeme dělat další cinematic záběry, takže jdem na to. Ach jo. Já myslím, že je čas na sponzora dnešního videa a to je Instagram drobnůstky od Katky. Tak skvělý botox jsem nikdy neměl a vypadá fakt pěkně a tak já nemůžu se videa chválit. Teď jak jsem si zvětšil vlastně věci a techniku, tak jsem třeba nějaký batoh. Myslím si, že mi poslala paní Katka tento krásný batoh, který má na sebe látka Praha. Což já miluji Prahu, takže a fakt skvělý batoh, můžete se podívat první odkaz dole pod videem. To, když jsme u těch odkazů určitě máte i můj Instagram, takže se nejdešte podívat a dejte vám follow na oba dva Instagramy, jak na první, tak na druhý.
teď tady máme, jak na mě jako tato věcička zapůsobila. Je to určitě super, je to skladný, ono jako na videu to vypadá malé, ale on je to fakt velký. Jediný, co mě štve, tak tady u toho, že vlastně se to špatně vyndává a já se o to fakt bojím. Což to je jediný, co bych tomu jako vytknul. Jinak je to fakt super. Celý víkend jsem s tím natáčel a tady to jsou baterky. A my se vybili jenom do dvou těch teček. Další dvě mi zbyly, jo, můžu vám to klidně ukázat. Jo, mělo by se zapnout. Vidíte, cítí tady dvě a ještě jedna. Natáčel jsem fakt dost a měl jsem to hodně dlouho zapnutý, takže fakt jako ohodnotit tohle za tu cenu se to vážně, vážně vyplatí. Takže jo, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát like, odběr a já se s váma s tímhle skvělou věcičkou loučím. Takže čau.